No, ale jako jsem Fast and Furious, tak přesně ještě. Vlastně, umím mluvit, vole. Jo, já jsem nejlepší mluvec, kámo. No, má je umím mluvit, ty píně. Drillius. Drillius. Prostě Drillius, kámo. Vydal songu, která se jmenuje Co ti je. A je to... Před 6 minutama to vyšlo. A cením to už jenom kvůli tomu, že reprezentuje prostě jakoby město, kde jakoby jsem se narodil a jakoby jsem poblíž, jakoby nebojte, já tady jsem. Jenom mě musíte najít a musíte mě pozvat na kotel. Ne, kecám, vole, to je úplně jedno, ale jako nebránil bych se. No nic, vole, pičo, jdem si to pustit, kámo, jsem ready. Jestli to bude to super, doufám, jsem na to zvědav. Cením. Neslyšel jsem, kámo, ani jeden jedinej jeho track. Jo. Ale vím, o koho jde prostě. Takže tak. No, víš, co mu říká, nebudu, prostě vím, o koho jde. Jmenuji si to, co ti je. Nevím, co mi je. Jsem divnej. Jdem si to pustit. Fire bars, ne, kecám. Yes, to je ten beat, kámo, to je ten beat, tak ukáž. To je ten beat, to je on. Yes. Uvidíme. Čero Alberto, Albert zajebal to. Vidíš? To je úplně něco jinýho. Všechno okolo je so slow. Neřeknu nic, pokud nejsi chabý. Fuck off, fuck off. More than fuck off, fuck off, fuck off, yeah. Nerozně, když píšu, tak je. Ta flow je ostrá jako střepí. Je na tohle vážně nemám odvěru, jsem na Slovensku, ale plze fore vám hůbet. Já ho zjasním to, co sbírám, město nové, nové lud. Teď jsem píču tady, poslouchej ten nový zvuk. To už je lepší. To už je lepší. Nechci to dělat, tak oni jsou stejní jak loni. Všechno to jsou jen koni, vím, že bolí to sorry. Smrti chtějí na krku chain, asi chci postavit daus. Mrdi chtějí jen fame, chci slyšet to na pause. Fun join, moje myšlenky se houpou. Mám vyplý phone, nezvednu ho piči, no no. Jsem zase moč, všechno okolo je so slow. Neřeknu nic, pokud nejsi chápu, fuck off. Zandám to do bytu, hraje se svou morem, mý bratři, rodina nebude low. Každý den čekám na to, až bude ten blow, proto píšu ty sloky, se dostám low. Pozná sebe, vdechu smoke, pak palíme zelený, jebeme kouka od rana do noci, v studiu lock, tápku se ne na pičoviny, už ne tap. To není všechno, SM, mám flip v rukavu, a na prvním místě chabry a rodinu, tě, drill use, a tě. No vole. No podle mě je dobrý, kámo. Bavila mě část s tou own, ou, hou, po, jak to tam zandal? Tohle, kámo. Tohle mě bavilo. Myšlenky se houpou, mám vypě phone, nezvednu ho piči, no no. Jsem zase mnou, všechno okolo je so slow. Neřeknu nic, pokud nejsi chápu, fuck off, fuck off. More than fuck off, fuck off, fuck off, yeah. Okay, je to ready. Je to ready. Je to hodně ready, bracho. Je to ready. Je ostrá jako střepí, je. Tak drýle, co ti je. Tak drýle, co ti je. Na tohle vážně nemám odvěru. Jsem na Slovensku, ale plze fore. Vám mohu dať čavo. Zasním to, co sbírám. Na stop nové, nové lud. Teď jsem píču tady, poslouchej ten nový zvuk.
nechci to dělat, tak oni jsou stejní jak loni. Všechno to jsou jen kloni, vím, že bolí to sorry. Smrti chtěj na krku chain, asi chci postavit baus. Mrdí chtějí jen fame, jak se slyším to na pause. Spam join, moje myšlenky se houbou. Mám vypl phone, nezvednu ho píči, no no. Jsem zase moc, všechno kolo je so slow. Je to ready. Neřeknu nic, pokud nejsi chápu, fuck off, fuck off. Zadám to doby, ty hraj se svou morem, mě bratři, rodina nebude low. Každý den čekám na to, až bude ten blow, proto píšu ty sloky, se dostám ho. Poznám sebe, v dechu smoke, pak pálíme zelený, jebeme kouka od rana do noci v studiu low. Tápku se nenapíčoviny, už neta. To není všechno, SM, mám flip v rukavu, a na prvním místě chabry a rodinu, tě. Drill use, a tě. No, vole, je to dobrý, vole, ale ještě neznám ty další, víš co, ty další, ještě nevím, co ukážu ty další, ale zatím, pecka, kámo, bomba, kdybych byl spálený, tak si to víc užiju, ale nejsem spálený, takže je to v píči, ale je to ready, je to hodně ready, je to ready, líbí se mi to. Píči. Samozřejmě do prdele, ty vole, co dělám. No prostě styl, kamo. Je to ready, víš co. To je všechno, co k tomu řeknu, prostě je to ready, vole. Není to špatný, vole. Pardon. Fuck off, No. Slow-mo. Ne, on tam dal slow. Ty tam dal slow-mo. Hopou, slow-mo, no. Prostě, pičo, nemůžu tady řešit, co by tam dal, ale je to dobrý, kámo. Je to ready. Cením. No nic, vole, to je všechno, kámo. Instagram made by Nopi. Štiu, sjeď to a... Spray, sjeď to. A já tady. Brácho, právě jsem sjel svůj Instagram. Dobrý, cringe, čau, pryč, díky, čau.